31. srpna okresní hospodářská komora Vyškov ve spolupráci s městem Vyškovem a krajskou hospodářskou komorou Jižní Moravy uspořádala letos již 10. ročník podnikatelského setkání. Akce se zúčastnila celá řada významných hostů a podnikatelů. Přítomný byl předseda vlády České republiky Bohuslav Sobotka, místopředseda Senátu parlamentu České republiky Ivo Bárek, hejtman Jihomoravského kraje Bohumil Šimek, předseda Krajské hospodářské komory Jižní Moravy Michal Štefl a představitelé státní správy regionu. Přítomné podnikatelky a hosty přivítal předseda dozorčí rady Antonín Holubář. Poté se jí slova ujal předseda představenstva Stanislav Holemý a další hosté v čele s premiérem. Vyzdvihli úsilí podnikatelů a možnou podporu ze strany státní správy a samosprávy. Na tomto setkání byly vyhlášeny výsledky 4. ročníku ankety Podnikatelka roku 2017. Oceněno bylo zejména úsilí a práce, kterou podnikatelky dělají. Jak hodnotí tuto akci předseda dozorčí rady? No, víte, já jsem rád, že už se to stalo u nás tradicí. Jednak, že jsme organizovali letos již 10. podnikatelské setkání a 4. ročník soutěže žen o titul Žena podnikatelka roku okresu Vyškov. A musím říct, že ta tradice skutečně se už projevuje v tom, že lidé jednak mají o to zájem, o tuto aktivitu, a ženy už ví, do čeho jdou. Takže některé se dají snadněji přesvědčit, ale jiné zase naopak mají strach z nějaké popularity, takže se toho trošičku bojí. Takže nás třeba některé i odmítli. Proto já jsem tady říkal, že jsme měli ve výběru 30 žen a nakonec se nám podařilo získat do soutěže 14. Ale jsme za to rádi, že to je 14 žen, který se nebáli, který šli ze svojí kůží na trh a vlastně předložili svoje pracovní výsledky a komise je nějakým způsobem ohodnotila. No, my jsme asi před 5 nebo 6 lety získali takový projekt, který jsme nazvali Ženy a podnikání. A v rámci toho dvouletého projektu jsme pracovali s ženami a vymýšleli produkty, které by mohly být jako výstupem z toho projektu. Jedním z těch výstupů bylo založení klubu žen podnikatelek. V současné době tam máme 28 podnikatelek v tomto klubu, které se schází a řeší společně svoje problémy. Druhým výstupem právě byla soutěž žen podnikatelek a to s tím cílem, že jsme to pojali jako, že to bude aktivita, která bude popularizovat práci žen, bude jim pomáhat a bude je propagovat na té veřejnosti. Jako, takže chceme. Vzniklo to jako výstup z toho projektu, tam jsme měli povinnost udržitelnosti vlastně jeden rok, ale jak vidíte, je to 4. ročník, takže ta aktivita se ujala a pokračujeme v tom nadále a nechceme s tím skončit. Nám hodně pomohlo také to, že se nám podařilo získat pro tuto soutěž ta města, která nás podporují, město Vyškov, město Bučovice i město Slavkov. My jsme tam hodnotili jednak určitou originalitu podnikatelského záměru té které podnikatelky, hodnotili jsme tam i tu ekonomiku. Nepracovali jsme tam s konkrétními čísly, ale hodnotili jsme trend, jestli v těch letech předchozích byly ty hospodářské výsledky třeba lepší nebo horší, jako v tom loňském roce, za který jsme hospodářské výsledky posuzovali. Takže důležitý pro nás byl ten ekonomický trend. Hodnotily se tam otázky ekologie a životního prostředí. Takže jak která ta podnikatelka třeba k tomuhle se staví nebo napomáhá, nebo přispívá ke zlepšení, nebo jestli ta její podnikatelská činnost třeba to životní prostředí nadměrně nezatěžuje. Hodnotili jsme tam také určité zapojení těch žen do toho veřejného života, třeba spolupráce s jinými neziskovkami a podobně. Takže těch kritérií bylo několik, celkem asi 8. A
ti naši hodnotitelé podle bodového systému přidělovali body za každé to kritérium. Potom se to všechno sečetlo a ty výsledky se takhle dostavily, jak jsme tady vyhlásili. V soutěži bylo tedy hodnoceno celkem 14 žen, a to ve dvou kategoriích. V kategorii se zaměstnanci se podnikatelkou roku stala Renáta Rumpová, která má ve Slavkově prodejnu se zahradní technikou. Na druhém místě se umístila Dáša Korábová, která provozuje cukrárnu v Bučovicích. Třetí oceněnou byla Mária Zbořilová, obchodnice s dámskou konfekcí. Vítězství v kategorii bez zaměstnanců získala Marica Svobodová, která ve Vyškově provozuje prodejnu výtvarných potřeb. Druhou oceněnou byla Aneta Derková, provozovatelka masáží a kosmetických služeb. Třetí místo obsadila Helena Zelená, která se věnuje prodeji květin. V této kategorii se soutěže zúčastnila z Bučovic Martina Rusvurmová, která podniká v nehtové modeláži. A jak vnímá ocenění druhá podnikatelka v kategorii se zaměstnanci Dáša Korábová? No tak jsem za něho ráda, asi je to fakt ocenění té práce, není to jednoduchý v té cukrařině, tak jak ve všech potravinářských. Podnikání ženy v rámci konkurence s muži bývá náročné, dá se skloubit i s domácností? No tak myslím si, že jo, jako tak už jsou tam 17 let. Tam je spíš takový problém třeba těch přechodů a toho, že vlastně do moje cukrárny musí se jít přes dva přechody, což je docela překážka.